Tak pane Krámský, co říkáte na letošní sezónu? Sezóna byla jak na hůpacím nebo na přehupovacím kolotočí samozřejmě, ale takhle asi. Vlastně pro mě to byla první kompletní sezóna, kdy jsem se vlastně tím autem učil a mohl jsem sbírat nějaké nastavení a setupy, protože v roce 2006 to bylo auto, ke kterému jsem neměl vůbec nic. Do půlky sezóny jsme jeli vůbec nefunkční tlumiče, měl jsem jenom jedny převody, nevěděl, jak se čím kroutí, nefungoval motor a tak dále. To znamená, že to začalo fungovat až na začátku roku 2007 a tam to skončilo třetím závodem, tak jak to skončilo v náměšti. Loni tady jsem se slavně vrátil a jsem se 12 km, takže až letos vlastně jsem mohl začít pomalu na sobě pracovat a myslím si, že jsme to autíčko někam dostali. Já už nikdy asi nebudu taková hvězda, abych jezdil na absolutní špičce, ale jezdím pro radost, jak už jsem tady říkal, České televizi, proto abych se hezky povozil a zatím si myslím, že ještě s tím Napoleonem Podvoliným a stále jsem se dá závodit. Smůlu jsem měl trošku, že zrovna na těch závodech, na kterých mi nejvíc záleželo, ať už to byla Baba, nebo ať už to byl Štemberg, jsme vždycky prostě dostali nějakou prostě od ty štěstěný ránu do vazu, ale asi je to pořád něco proti něčemu a to tak mělo být a to štěstí si vybírám někde jinde, když tohle je celý a zdravej. Zás jako já tady můžu jedinej připomenout za toho Mirka Fojkusovýho, na kterého by se tady měli všichni vzpomenout. A nikdo ho ani moc tady zatím máme poledne a ještě ho tady nikdo moc nevzpomenul. A ten klub by si zasloužil nějakou slušnou vzpomínku. A jediný, z čeho mám špatný pocit, je, nebo z čeho mě smutno, to je situace v mistrovství republiky, kde prostě to jde trošku směrem, který já nechápu, ale asi to tak taky zas má být, ať si to mladý kaučou jak chtějí. Já už jsem moc starý na to, abych se s někým handrkoval na téma, jestli ta trať je dobrá, špatná, jestli jsme měli všichni stejné podmínky nebo neměli. Já si tu techniky, s kterou jezdím, vážím hrozně moc a pojedu závody jenom takový, kde teda bude hezká trať. Budou si lidi vážit ne mě, mý osoby, ale ty techniky, kterou tam přivezu, že to je opravdu hezká technika a drahá. Takže proč bych ji rozbíjel na nějaký rozbíječce a pojedu si pro radost to, co budu chtít. Z vašeho pohledu letos nejpovedenější, nejlepší závod? Tak rozhodně nejlepší pocit jsem měl v Rieti. Ač je paradoxem, že se mi zrovna ty body škrtaly. Ale prostě dostat se do první desítky mezi ty střelce, Baldiho a tak dále, být tam někde 6. 7. Na 15 km 2 vteřiny od třetího, to jako tam jako hodně lidí jako otevřelo pusu. Bohužel mě se vždycky podařilo zajet takový závody, kde prostě to bylo o málo bodech, kde byli totálně všichni favorité a mý konkurenti vyhráli závody, kde nás bylo míň, takže brali ty body větší. Říkám, je to paradox, že to je nejkrásnější, pro mě nejlepší závod. Já si myslím, že to byl nejlepší sportovní výsledek, který jsem zajel a přesto se mi ty body třeba škrtají. Cíle pro rok 2009? Přežít zase, jako to je cíl, který já už mám 10 let. A jiný ani mít v tomhletom autě nemůžu, protože je to hrozný pupr. Je to nádherný, ale je to hodně nebezpečný. Samozřejmě, že bych rád kousek popojel. Už tady dneska zkoušíme nějaké komponenty z 0,9 a zdá se, že celkem fungují. Já nevím ani časy, ani mě to moc nezajímá, ale prostě pocitově si myslím, že to auto zase je trošku ovladatelnější a že jako jde správným směrem. Teď záleží na tom, jak dalece se s tím stotočním já. Nemůžu se nezeptat, první rok oficiální činnost fanklubu Krakonoš? No, je to s váma perfektní, protože jako i v těch chvílích, kdy to člověku nejde, když se trápí, tak když tam někdo je někde, ať už to bylo v Itálii nebo kdekoliv jinde ve Slovinsku, tak člověk je rád, že tam někoho má a já jsem taková povaha, která díky své přímosti a nějakým svým názorům, které nejsou asi poplatné v dnešní době, vůbec vyznávám jiný atributy hodnot, tak nejsem moc populární, to víte vy sami. A když tam je takový nějaký nárazník mezi mnou a tím okolím a já vidím, že za prvé mě někdo fandí, jako hromada vás, a na druhou stranu vy zas dokážete někde někomu vysvětlit, že zase nejsem takový hajzl, jak mě občas někde píšou, tak jako je to, myslím, obapolně k něčemu a já doufám, že sdružíme lidi, kteří budou mít stejný zájem a
nemusí to skončit jenom výjezdama na mý vlastní závody, ale můžou se dělat i výjezdy kamkoliv jinam. Byli jsme třeba po Saint-Ursanne v nádherném muzeu ve Francii v Mulhouse, 460 krásných autáků. Já s takové partou, která auto baví, hrozně rád pojedu a hrozně rád jim něco třeba o těch autech, pokud budou mi zájem, řeknu. Nějaké zkušenosti a všecko. Je přeci nádherný, když se sejde pár lidí, kteří mají něco společného a dokážou si o to povídat. Jako rybáři, jako hudebníci, tak motoristi. Děkujeme, držíme palce v roce 2009 a těšíme se na závody v Evropě, teda to tak vypadá. Díky, ale my se potkáme podle mého podstatně dřív, my se potkáme mezi Vánocí a Sluně. Určitě. Na výroční schůzi, nebo jak se říkalo, nebo na výročních zasedání a přijímání dalších členů fanklubů. Už se tam na vás